Jo, jak jdeme. Teď se dobře postavíme. Jo. Nebo jakože prvně tak jako na půl. Máme jít za tebe? No. Zástup prostě. Tak jako na půl? Tak já jdu založit novou. Hop. Já to cítím. Ale neslyšel. Tam už nesmí být. Tady je takhle ta lajna. A jo? Letěla rychlostí, vole. Tak čimela. Jak to vypadá? Dotlačili jsme ke spawnu. Jo, ok. A tu před náma dvrc naš ještě. Já ti říkám, že to napětuje. Jsem s váma, jo? V klidu. Vlevo je máte v tom lesíku. Já právě čím tady tak, vlastně na to uvidíme. Jsi s náma? Jo. Tak vlevo? Jeden ale proběhl. Jo. To je strašně neprofesionální. Mám. Tež? Ty piča. Prší. Prší. Zleva. Hoši, zleva. Zleva. Jo, konec. Konec! Ty vole, what the fuck? Kolik vás tu je? No jo. Dobrá práce. Díky. Skoro jsme to dali. Jo? Je to. Hop. Kdyby si najel někam, tak Tak můžeme jít tam na hranu víc. Já jsem se díval do toho kolímu, štěvo jsem poprvé zjišťoval, víš, jak se vypíná, jsem na to přišel. Domí, Jak jsem hodil já střílím jenom hlavy. Tak někdy 7, nevidíš 6, hlavu. 5, 4, 3.
doprava. Aha. Jo. Museli hodně rychle běžet. Jsem dal co? No jo, ale on zabil Dominika, tady byl za tím houštím a zabil Dominika, Dominik je mrtvý, ten typek už taky šel a tady po levici je náš jeden, vidíš ho tam? Jo, ten náš. Tam? Na protější straně, tam vidíš za strom, jak to hýbe. Jako zatím. Přímo až v těch stromech, jo? Tady. Pojď blíž k mě. Tady jak jsou ty stromy. No, na druhé Na straně. protější straně. Jo. V tom hou... Vidíš to, vidíš dolů. Nice. Jo, má. Dobré. Dobré, ten byl můj. My nevíme, jestli to jsou naši nebo ne. Jako ten kolega. Sorry. My jsme spolu!